Proč někdo je zvolený? A jdeme na to. Ale ten chlapa jsem si dělal. Kdyby jsi přišel a to cítím prostě. Že ten černý brejle tě vůbec nemohli zachránit. Jako by to prostě. Pojď si stupnu kam odnáčení. Pozvali jsme tři lidi a požádali je, aby poznali, kdo před nimi je zhulenej. Během natáčení nebyly použity žádné zakázané či návykové látky. OK. Osoby vystupující ve videu jsou profesionální herci. Ahoj, já jsem Fialka a dneska se budu ptát lidí na strašně zárodné otázky. Musím poznat, jestli lidi, kteří přijdou, jsou právě teď zvolení nebo ne. Podle toho, že se jich budu ptát na otázky, ale nesmím se jich zeptat, jestli jsou nebo nejsou zvolení. Vidím člověka a trošku si jako vím, jestli jako je nebo není. A jaký máš ty vztah k vám? Já velice pozitivní a Marihona má ještě pozitivnější vztah ke mně, bych si tady doufala říct. Já mám rád rám. Zvětej tuhle, ne? To jsem vzal tak jako na pohodičku, na vibe. Možná? Trošku? Zlehka? Jo. Nebo ne, jako úplně nějak extrémně, ale hulil jsem dneska už. Myslíš, že to budeš dobrý? Myslím si, že to budou excelentní. To je otázka, o který můžeme zatím pouze polemizovat a nechme se všechno pěkně, což taky nevím. Zda. Tohle takovejhle ten doping. Takže tohle je policaj, on hádá, kdo je zvolený, jo? Smíl, zdár, stýč, čau. Tak to máš pěkný brýle, to máš takový doplněk outfitový dneska. Takže dohádá koho? Krelný brýle, jest, ale to jsem podle mě taky nikomu nedávno ukradla. Ty si určitě ukradl mě, víc, to je jasný. Tak, co mám s tou konzumci? Křížek, tady na křížek. Ta bůrka hádá? Jo, ty jsi přišel a to cítím prostě. Vy cože? A my jsou zvolený, ne? Já to nechápu. Ale jakoby... Jako, vím, že jsi zvolený, ale my se ještě pokecáme. Protože ten černý brejle tě vůbec nemohli zachránit, jako by to prostě... Prej, pop si stupnu kam od Určitě posloucháš rok? Ne? Spíš ne, no. OK, tak nic. Připadám, že máš nějaký docela jako rokový věci, rokový jako... Ty dole, ty hromado pro***** masa. To je zvolený punk kouzy. OK. Čau, má dvě za 5 měsíců. To je hodně individuální, každopádně pokud děláš něco, co ti dává smysl. Díky, Mardy. A nikomu tím nebudeš, tak to OK. Mluvíš střízlivý, když jsi hotový. Co máš za oblíbený ty vole kvůli hlad jídlo? Když to přijde... Kebab, OK. A jaký? Co to musí být? Česneková omáčka. A to jsou všichni zúlený? A oni... Ty tři jsou profesionální hulenci a hádají, kdo z hluci stretnu budu akurát zhulení. Já už to chápu. Okay. Já sladký vůbec. Tohle, tak to já prostě jdu úplně, abych vykoupil Číňan, když prostě tam všechno, ty vole markotky, lentilky úplně. A vždycky jsem říkal, že bych úplně udělal ten nějaký vole jako rozvoz prostě sladkýho pro huliče. To by bylo úplně podle mě, to tady chybí. Jak se ti příčí násolí? Jako příčí. Jakože jako... Samozřejmě jsem proti násilí, každopádně okay. Čas prostě jako jsem na straně taky, víš co. Mně zase ti nepovede v debilní hře, ty vole, rozflákám klávesnici, vstává se. Je to blbý, ale je to realita. Okej. Asi můžu. Za mě už jenom podle hlasu. Jseš teď 100% zvolený. Tak myslím si, že Honza je zvolený. Já bych si troufla odhadovat vzhledem k tomu tvýmu extravagantnímu doplňku dneska, dáme pánové. Že jsi dneska zrovna něco víc jako konzumoval, vzhledem k tomu, že normálně vypadáš mnohem víc jako nekýchmající se, aby přišlo půjčí se z jedné nohy na druhou. Realita je zvolenej. Am I right? Já si myslím, že jsem byl absolutně v pořádku, ale yes. Teďka už jsme zvolený opravdu oba dva. Oni už mají to ruky na videu. Ale když přišel, tak byl taky zvolený jak Taška. Ahoj. Ahoj. Já jsem Fialka. Děš, ahoj, Kubo! Kubo. Jsi nějak sportovně oděnej, já už zase něco by to mohlo být za bikino, vypadá to jako nějaká hokejová bikina. Nice. Tam čipice Magnetic, takže bych říkal, že asi máš rád... Já myslím, že Mario. ...párty, a nebo seš podle mě, neděláš třeba nějakou práci jako produkčního, nebo něco v tom smyslu? Neděláš? Okay. A co děláš za práce? Čistím kanalizace. Okej, trošku co je to čas? Produkce, vole. No dobrý, tak jo. Produkce, kámo. V práci a zřejmě to asi. No v kanále spíš. Yes. Moje práce je jakoby časově náročná, někdy chodím domů v jednu ráno, ve tři ráno. Třeba spíš dobře. Jo. Čili je to aspoň dobře placená taková práce, jako čistit kanalizace. To musí být dobře placený, ne, když je to taková práce. Okej. Po 18 hodinách v práci třeba. Co poslouchají za hudbu? Všechno, co je dobrý. Všechno, co je dobrý. A co je pro to dobrý?
Cokoliv, co je dobrý. Cokoliv, co je dobrý. A co bys tak jako preferoval z toho dobrýho? Trošku třeba, pojďme se bavit trošku konkrétně, šlo by to. House, trance, techno. Nice, dobrý. Techno byl můj první kontakt s elektronickou, když mi bylo 14. Taky jsem jezdil. Máš rád přírodu? Tak. Blbej, kdyby ne? Máš rád město? Existuje vůbec nějaký člověk tady na otázku, máš rád přírodu? Odpovím ne. To bylo něco pro mě, co? Tak bydli v městě, tak. Ok, bydli v městě, vidíš. No, jsme se někam dostali, že jo, jsem nevěděl. A třeba vztah... Já mám rád přírodu, že jo, ale jsem nerd. Konopí máš teda jaký, když už se můžu ptát jako na rovinu, někde v životě si konzumoval konopí dřív? No. Ano, takže tvůj vztah s konopí mi jako, dal by se říct, pozitivní. Co tady radši děláš, když jsi zvolený? Relaxu. Alright. No, já jsem myslel... Já se hlavně se nechte namotat a určitě, jestli jste tady nějaký mladí diváci, což je jako malý procento diváků, protože tam je koukají většinou 20+, ale je tady třeba 1% diváků, který je 15, tak určitě vám doporučuju neskoušet trávu, ok? Protože můžete to mít tak jako já, že na to prostě budete závislí. I když se prostě říká, že na trávě nedokáže být závislé a že to je prostě p***a, že to je prostě nejlepší droga, prostě fakt, že to je nejlepší, to ani neskoušet. Si Kuba, skadal. Podle mě není zvolenej a nehulí. Podle mě jako nehulil dneska, ale podle mě se strašně šerdně pletu. Je zvolenej, GG. Mám smůlu, co strašně se pletu, ty jsi tady ze všech nejvíc zvolený určitě. Ne, já jsem to věděla, to bylo buď a nebo. Pod něj hulím. A jsi zvolenej teďko? No nic. Já jsem tě poznal. Taky. Nic, krásně. Taky. Hra pro dlouhý letní večery pro tebe a tvoje kávy. Máš pek a slad. Steve, proč jsi za mnou? Patrik. Steve, čau. To vypadá to, že nemáš pek a slavskou práci, anebo hodně chodíš do fitka. Teď můžu správně? Skudně to řekni. No, což to můžeš říct. Ještě jednou? No, myslím si, že nemáš pek a slavskou práci, nebo hodně, když, jestli jo, tak chodíš do fitka. Přijeme, že jo. To je úplně vajzlům. Takovej slovek přesně punk mi přijde hodně. A posloucháš. To jsou úplně všichni zvolený, kámo, se začal nič. Úplně mimo. Takže se dělám ve volném čase. Chodím do fitka. Chodíš do fitka, jo, chlastám. Chlastám ligu. Chlastáš ligu? Jo. Okej, okay, a... co si bych chtěl představit, pod chlastám ligu. No, když se nikdo nepije, tak já. Ty vole, takhle. A to? A do přírody. Píš, já do přírody. Tury. Čau, randomé. Tureš tury. A chlastáš na těch turách třeba. Taky, to je zábava, co? Základ je to spojit jako. Jo, no jasně, musíš pojít co? Příjemný s užitečným, že? Přesně. Jaký máš názor na lidi? Buď se ho znorně, nebo se dobrý, pak se rozdělím. Dobře, povíš prostě. Jaký máš názor na lidi, pane bože? A když není, podle mě si sám neseženeš. Sám si prostě neseženeš. Seženeš si, když seš jenom v partě. A teď, seš? Jako těžko říct, jako že jakoby není, no. Fakt bych si odhadovat úplně zlehučka, že jsme možná drobně požil jako slightly nějaký konopí, ale ruku do ohně bych za to nedala. Je nezvolenej! Ty vole! Já? Nejsem zvolený. Okej. Okay. Ale podle mě jsem musel nadejchat, protože když jsi přišel, ty vole, tak si byl takový trošičku. Já jsem ožralý celkem dost. Aha, můj ožralý! Tak to je konec. Ale jsem nestraší totálně. Ty jsi až prděle. Co ti je, bek, ahoj, co to je za lidi? Doufám, že to skončí. To ale holka, chlapi. Já jsem Martin. Jsi na stůl? Roza. Roza? Rozálie? Rosálie. Rosálie. Budeme v podstatě Rosali. Ok, hustý. Dobrá přezdívka jako Rosali. Ne? Chlapí, ok. Tak myslím si, že Roza občas hulí, řekl bych, že párkrát týdně si dá možná. I jako teď mi přijde trošku zelená, je taková hodně vysmátá, ale jako nevím, to prostě může být třeba furt, těžko říct. Roza klidně můžeš kovat i na svým, jo? Ale jak se sejel, abych to o tom i poznal. První, co bych si řekl, ty kalhoty ne, prosím. Nemám rád široký kalhoty, prosím. Máš mimochodem super outfit, extrémně cení. Děkuju. Ty volný kalhoty jsou fakt... To by bylo klasika, holky versus kluci. Předchůdce, ty si mě nepřej. To je prostě, to jsou fakt dobrý kalhoty. Řekl bych, že celkově se ráda oblíkáš docela jako pohodlně. Jo, v podstatě no.
Jako je to jako priorita v tom oblečení. Takže vlastně třeba nějak moc na party nechodíš a tak? Jo, to jako, jo, jako v úplných věcech, ale spíš jako si mám volný kalhoty a úplej to. Oblíká se nepod, já to nechám, co za otázku. Jako mám úplý stehny. Máš ráda přírodu, jaký máš názor na lidi, oblíkáš se pohodlně. Nemám rád přírodu, nenávidím lidi, oblíkám se nepohodlně, pane bože. Já jako, já chápu, že jo, co mají dát za otázky, že jo, když neznají. Úplně nejbělejší bělmo ze všech a ještě k tomu tak krásný bílý zuby, to by prostě... Kdyby nebylo ze slotů, brzy, už mám na to ready kanál, pak vám pošlou, okej? Okay? Není možný, to není možný, že by to nebylo... Škoda, že tam nejsi ty, Dané, věřím, že by 98% lidí řekli piko nebo párno k tobě. Já taky ne, stejně nemám takhle bílý zuby. Piješ ráda? Jako asi... Reálně, já když jsem dával perník, tak jsem kámo reálně byl víc střízlivý, než když jsem nedával. Příležitostně, teď jsem to docela jako omezila, beru to jako... Viděl jsem třeba na tom každýho jednoho člena své rodiny a ani jeden z nich to nepoznal. Ani jeden. Takovou škodlivou látku, no. Škodlivou látku? No, ale třeba když jsem byl zvolený, tak to vždycky všichni poznali, vždycky. A to je fakt. Je nějaká konspirační teorie, kterou ještě někdo jakoby říká. Já jsem závislý, kámo. Já jsem to zkoušel třeba 40krát. Okej. Okay. Hele, no, tak já jsem... Ani podle očí, ale kámo, Reddit, pochop, že to, co prostě vidíte v televizi, to není prostě pravda, okej? Okay? To prostě není pravda, že ty si dáš jakoby jednou perník a najednou prostě ti takhle vyskočí oči, máš tak baterky a jsi prostě úplně stěty, začneš rýst po stropě, kámo, začneš prostě slidovat na hlavě, dělat kotrm LC, tak to prostě nefunguje, chápeš? Já jsem se to třeba dal a najednou jsem říkal, tyjo, mohl bych uklidit celý panelák a začneš prostě zametat, chápeš? Myslím, že Roza, jako přišlo mi to na začátku, když jsme začali bavit, že docela je. Já jsem prostě kámo koště, až to prostě vytírat. Ale čím jsme se bavili, tím mi to přišlo mít, tak těžko říct, ale... Fakt, kámo. Myslím si, že se zdala. Víš, v pohodě, nezasekáváš se, za mě si dáš jedno, max dva týdně, když jako je možnost, tak si třeba dáš víc, ale spíš jako fakt jenom příležitost. A co tady teď řekl? Teď? Podle mě je střízlivá. Ne. Jestli tady někdo nepletl, tak ona, a jestli se i teď pletu, tak mě prostě, nevím, odveste a zakopejte někam, já už nemůžu. Je zhulená! GG. Prosím, řekni mi, že jsi nehulila. Prosím, tak jeden potah tam byl, no. Ale dobrý, to je jeden potah, to se skoro ani nepočítá. Máš to dobrý. Není to na tobě poznat, jakože na očích to není poznat. No, jeden potah. Ok, trošku, no. Tak to se mohlo počítat, ne? Jo, Dík, dobrý pokec. Dík. Taky bych si dal, jako pokoukám do prdele. Já jsem Fialka, ahoj. Stýte moje občanský jméno, původně jsem jmenovala Pavla taky dřív. Ty vypadáš mladý. Si myslíš, že ta holka se dala tu přezdívku Fialka, protože má teďka fialový vlasy, nebo to používá celou dobu? Protože myslíš, že se třeba jmenovala Fialka, když má hnědý vlasy? Protože teďka to k ní sedí, že jo, Fialka, když má ty vlasy, ale co třeba kámo, když neměla obrovný vlasy? Stýte moje občanský jméno, původně jsem jmenovala Pavla taky dřív. Ty vypadáš mladý, já nevím, já bych klidně typnul ještě, že studuješ, ale nevím, to tak jako odhadu podle vlasů, mám mnohem víc vlasů než já. A kdybych tě viděl v metru nebo někde takhle na ulici, tak bych si o tobě řekl, že jsi jako vystylovaný, takže chceš být hodně jako in. Myslím si, že pak to právě i jako se dostává i k těm věcem, které jsou dneska in, což... S tou Fialkou jsem fetoval na dramech, dělá DJ Joy Emote, co ti? No se potom jsou trošku drogy. Snažím se s tou navázat konverzace, abych zjistila, jak mi odpovídáš a jaký máš reflexy, ale vypadáš jako s tím v pohodě, no, takhle vypadám já, když budu týden v kuse a chci se mluvit, co dělat. Co děláš za práci? Jsem plavec. Plavec? Oh. Okej. Okay. Huh. Když takhle jako hodně plaveš, co používáš jako taký uvolnění svalů? Tak ta voda uvolňuje, že jo? Plaveš, tak... Ne, tak ale musíš se pak nějak jako... Já třeba jakože jsem vždycky, když jsem si dal jako trénink, tak jsem si pak večer právě zahulil, protože to tě tak hezky jako rozpustí a pak se přesně jako protáhneš celé a úplně to neděláš? To ne. Okej. Okay. Jak se dneska cítíš? Uvolněnej. Jo? A kdybys měl teď říct o sobě rychle tři věci, řekneš je rychle? Čau, jmenuji se Pavel. Pavel, tak se jmenuje můj táta. Jsem z Prahy. Okej. Okay. To mi stačí. Řekl jsem tři věci. A řekl tři věty, takže zhulenej hodně dneska a podle mě hulíš, každý týden si dáš třeba tak 3-4 brčka, no. Typla bych si, že jestli tady někdo dneska nehulil, tak seš to ty, tak seš to ty, no. No, myslím si, že spíš ne, anebo jako trošičku úplně, jako. Hra je ta zhulenej, tak abys vás také poznal, kámo. No tak, měl jsem.
Jsem zvolený. Ale to je prostě extrémně individuální, že jo? 12 z 10. Jo. Tak ty vypadáš, že jsi třeba extrémně zraný, ty vypadáš, že jsi prostě nic neulil a... Ne, vypadáš, že... Cítím se, to je to... Šíle. Vůbec mě děšilo, tohle nebylo... Ne, teď to vůbec nevidno, myslím, že by poznali mě, kdyby jsi tam byl s Fajčanej. Já bylo taky, chci takhle vypadat... Třeba, když jsem reagoval na Moriho, když jsem si dal 4 bongy, by vidí reakce. Chci vypadat takhle, když jsi byl v první ligu. Čau. Čau, Filip. Martin, čau. Kdyby tě viděl někdo v metru na ulici, tak bych řekl, že jsi jako skejťák. Máš na svým body, nebo to máš jenom jako... Jako dřív jsem si tím hrál. A normálně jsi třeba na skejtu, nebo tak. Ne. Vypadáš jako někdo takový, kdo by jako mohl, ale... Skejťák! Co děláš za práce? Dělám ajťáka. Okej. Okay. Tak tvoj ajťák tebe nehulo, to by mi přišlo divný. Nebuď skejťák, Aleši! Na party? Jsem tam jenom výjimečně. Rest versus her, to bylo jen výkal. Spíš jako no hardstyle, frenchcore a tak, takovýhle. CBD, eš? Okay. Stý. Tak jako rád třeba rád hraješ hry. Rád hraješ hry. Yeah. Jaký rád hraješ hry? Lovko. Lolko. Lolko! Ty nejhorší ze všech her musíš říct fakt. Který mrkuje. Takže bože, nikdy nezačnejte hrát Lolko. Už tím ano. Mrkuje, jdeš! Já ho nehraju, abym co říkal. Máš nějaký oblíbený film třeba? Jo. Star Wars. To se mi líbila, vole. Já jsem se zhulil dneska. Podle mě hulí. A podle mě je teď. Já jsem se stále hrozně jíval, Romáles. Já si myslím, že si dneska konzumoval. Čtyř roku v ústí. Myslím si, že tak jako slidli třeba bučo dvě, protože nevypadáš zhulený, ale zase si nemyslím, že bys jako tady seděl jen tak. Teďka jsem zase fitka, jak jsem se pěšky a viděl jsem dva Romáles, 10 let, jak dávají Crazy a Cigo. Vole, to je fakt masakr tady v ústí. Můžeš říct. Já třeba 8 lidí, prostě Romáles, no, Crazy a Cigo. Rozumím, no. To nezamaskuju. Mějte krásně, rád jsem tě poznal. Taky díky. Holka! Ty jsi, ooo. Steve. Já jsem Míša těšila. Míša? Míša mi přijde, že spíš jako nehulí, ale... Nevím, jestli se nemaskuje nějakým dobrým outfitem. Ale jakož si tě outfitu bych řekl, že spíš jakoby na to nebudeš úplně. Narovin vůbec ne, nevím už teď. Jak se máš? V pohodě, asi. Jako by mohlo být líp, ale jsem hodně líp. Žil si to tady. Je strašně vysmátá. To jsem normálně. Jaký máš pohled na život, jaký jsou tvý životní filozofické otázky, čeho bys chtěla došát? To je právě jak holka, co ti zničí život, kámo. Já jsem toho vypozoril, že ona jak povídáš, jak reflektuješ, aby toho se rozhodně si zůlila, nebo ne. Já nevím, jestli na to chci, jestli to chci říkat nahlas. Dobře, to je naprosto pohledelný a budeme to respektovat. Já budu. Zkus definovat lásku. Asi jako maximální štěstí. Rven, teda neumím ruským. Okay. Co děláš do práce? A já jsem baristka a do toho tetuju. Ok. Baristka a tetuje. Ale na baru to je spíš podle mě jako o tom, že spíš piješ, než hulíš, protože tak tomu máš jakoby blíž. Samotářka? Asi spíš. Ok. Příroda? Jo. Dobrý. Říkala, tetuje a barmanka. I s ohledem na to, že vypadáš velmi podobně oděná a velmi podobně funkční jako já, tak bych si troufla říct, že tvůj vztah s konopím bude na té pozitivnější bázi, je to tak? Teď záleží, jestli na té pozitivní bázi i dneska. A... jo. Myslím si, že nejsi svolená, no. Nepřijdeš mi vůbec, jako... Teďkom bych řekl, i když na očích to není vidět, tak bych řekl, že zvolená seš. A je zvolená! Trefil jsem to, nebo? Žíc. Tak jo, jsem zvolená. Jo. Tady podobná, no jakože mám styl, že jo, podobnej. Takže to je zamaskovaný, okej. Jsi strašně moc a právě jsem z toho rozdělil. Fakt? Šedlím ty ruce úplně, že to je jasný jako chodská. Tak to jsem vůbec. Hej, že teď mě došlo, jak to dělají, kámo, že tam nemají nic za sebou? Mají green screen, nebo tam je takhle bílý? Protože na čem stojí, kámo? Já jsem to nepoznal. Tak dobrý, jo. Prefili jsme to, nevím jak moc, ale tato rozhodně dneska není úplně souber. Já taky nevím, to fakt nejde dneska. To nedávám. Mě mi zavolalo, jak je to daleko ta stěna. Já to, vidíš to? Jak je to daleko? To bylo hodně heavy. Pomoc neby někdo. No takže zvedne ruku. A ty už to nevidět, čum, tady je stín. Kámo, mám za ušima. Jako Fialka uhádla. To je asi, že svačuje po něj sradit, ty vole. Teďka za tvojí všetečnost.
Popravdě čekal jsem větší, ale je to furt jako... Je to green screen. Větší polovina, takže dobrý. Na green screenu by si neviděl takhle stíny, že jo? Jo, jako výsledek dobrý, je to o jednoho méně, než jsem říkala, a říkala jsem už na začátku, že jsem naivní, takže to vlastně vychází dle mého realistického úsudku. A víte, čím to je? Že já taky hulím trahu, takže mě se fakt těžce poznává. A v ostatní. Já tě více překvapil. A to jsi mi překvapilo hodně. To jsem si řekl, když jsi vešla do dveří, že tak tato vůbec nehulí, podle mě. To 100% ne. Ty ne, to mi bylo jasný úplně instantně, že jsem to posedala. Co mě překvapilo, jsi ty? A nám se to byl zážitek, takhle zkoumat u člověka, jestli spálený. Zajímavý. Já si vždycky říkám, že každý asi dá, co potřebuje, aby byl v pohodě, víš co? Jakože a dokud mě ten člověk jako neobtěžuje, nevadí, nebo mi není nepříjemný, tak vůbec neskoumám, pravda. Co, jako jestli pil, nepil, hulil, nehulil, cvičil, necvičil, fakt je mi to úplně jedno. Že vždycky jde jenom o to, jestli ten člověk je v pohodě, ten byl všichni v pohodě. Takže... Okay. To je všechno, tak velký. Jirka, nový video. OMG! Velitel Prahy. Píše se rok 1945, začátek května. Přestože se druhá světová... No to má kámo 20 minut, ale jdeme rád.